V sobotu 16. února jsme s kamerou navštívili areál fotbalového klubu Viktoria Mariánské Lázně, kde se konalo přípravné fotbalové utkání mezi Mariánsko-Lázeňskou Viktorkou a Olympií Březová. Připomeňme, že Viktoriáni hrají divizi A a po podzimu jim patří 8. místo. Už jsme si říkali v závěru toho podzimu, tak po tom špatném začátku, kdy po 4 kolech jsme vlastně, nebo po 3 kolech jsme neměli ani bod, pak jsme udělali 3 body v Táborsku, pak jsme zase doma prohráli, tak nakonec těch 23 bodů a to 8. místo si myslím, že je obstojný a že to je dobrá výchozí pozice do těch jarních bojů. S 8. místem spokojenost, uhráli jsme 23 bodů, přičemž jsme měli takový cíl do toho podzimu uhrát 20 bodů, máme 23, takže s 8. místem a s těma bodama je určitě spokojenost a máme nějaký dobrý základ do toho jara. Zimní přípravu zahájili naši fotbalisté 7. ledna. Samozřejmě v tom začátku byla zaměřena na takovej ten objem, na tu vytrvalost, na tu sílu. No, později jsme přešli už na tu rychlostní vytrvalost a no, teďko už vlastně nás čekají poslední 3 týdny, takže tam už budeme ještě, tu ten týden ještě tak nějak doladíme tu vytrvalost rychlostní a začneme už se připravovat a vylaďovat na tu jarní část. Začátek byl trošku krutej, tam jsme hodně nabírali fyzičku, teď už je to spíš takový herní, takže to nejhorší máme za sebou a z těch zápasů, co teďko byly, vlastně máme odehraný 3 utkání, tak si myslím, že z toho máme zatím pocit dobrý, myslím si, že to jara bude dobrý. Byl jsem spokojený v Sokolově s U19, kde jsme vyhráli 5-1, tam sice byl těžký terén, byl tam sníh, takže tam jsme si s tím poradili, pak jsme hráli v Karlových Varech, kde první poločas se mi nelíbil, prohráli jsme 3-0, byli způsobili s nějakým ospalým dojmem. Druhý poločas už byl dobrý, tam už jsme si vytvořili šance, myslím si, že jsme nějaký gol měli dát. Pak přišlo utkání s Domažlicemi na Doubravce v Plzni, tam ta spokojenost byla 0-0 s třetiligovým soupeřem, kdy jsme mu moc šancí nedovolili a i my jsme byli v určitých situacích nebezpečný, takže to byl povedený zápas. Jak již bylo řečeno v úvodu, v sobotu 16. února bylo soupeřem domácím družstvo Olympie Březová. Soupeřema se známe, tady v té přípravě to není až o tom, jak se soupeři znají, prostě tam se spíš jsme si chtěli vyzkoušet nějaké varianty, protože chyběli nám zase 2 hráči, Matěj Kravár, stabilní vlastně, a Martin Lukáš, a takže jsme si zase vyzkoušeli na těch postech jiný hráče. První půle si myslím velice slušná, jak herně, tak i gólově. Druhou půli si myslím, že jsme do toho druhého poločasu špatně vstoupili, měli jsme tam takových 25 minut, 30 minut, kdy jsme se hledali, měli jsme málo pohybu, potom už jsme se zase chytli, zase už ke konci toho zápasu to bylo dobrý a výsledek 6-3. Teď jsme dávali v přípravě dost málo gólů, tak aspoň jsme dneska 6 gólů dali, takže s tím je taky spokojenost. Ten první poločas byl z naší strany hodně kvalitní, ten druhý už tolik ne, tam už se to prostě zvrhlo na takovej hurá fotbal z obou stran, se mi přišlo. Do začátku jarní části divize se hrají mariánsko-lázeňští fotbalisté ještě 2 přípravné zápasy. Teď vlastně přípravný utkání příští týden s Hvězdou Cheb a pak nás čeká doma Ostrov.